Strana 2, prázdná hvězdička, cvičení 4. Přečtu si zadání. Spočítej a napiš. Mám zde příklad 1 a 1 a mám ho spočítat. Rovná se, je zde předepsaná dvojka. Je 1 a 1, 2. Vezmu si do počítadlo a zkusím to ověřit. 1 a ještě jednou jedna a vezmu si Matýska, rovná se Matýsku, ukaž mi, dám to hned za ně, kolik to je, ano, prstíkem ukazuje na dvojku, jedna a jedna rovná se dvě. Takže můžeme sem dopsat číslo dvě. Jo, ta se mně moc nepovedla. No doufám, že vám se povede lépe. Druhý příklad. Dvě bez jedné. Zase si vemu do počítadlo. Nastavím tady odčítání, abych tady měl bez, minus. No a udělám dvě bez jedné. Takže to musím obráceně. Dvě, Matýsek ukáže na dvojku. A teď budeme od té dvojky brát. Vememe jednu kolik se mě sem ještě vejde? Jedna. Dvě bez jedné rovná se jedna. Aha. Takže dvě bez jedné rovná se jedna a dopíši výsledek číslo jedna. Takže jsem vypočítal dva příklady. Jedna a jedna rovná se dvě. Dvě bez jedné rovná se jedna.